Tak, vítám tu Poga z Mindoku. Čau. Čau, já tě vítám zase u nás v Mindoku. Sešli jsme se po nějaké době, asi půl roku, nebo možná to není ani taková doba, co jsme tu povídali o nějakých chystaných novinkách a časovým strojem jsme se přenesli, že už některé ty novinky tady máme. Takže to zhruba toho půl roku bude, no. Fakt. My jsme o půl roku krásnější a mladší. Každopádně, já jsem dumal, jak se dneska popovídám a rozhodl jsem se, že nebudem vymýšlet žádný, nebo já, že nebudu vymýšlet žádný mega kreativní otázky a šťourání se ve vašich fiskálních uzávěrkách a tak podobně. A že to prostě bude dneska hlavně o hrách. Protože vy máte těch novinek docela požehnaně. Mám tu i nějaký dotazy na hry, které už vyšly, ale pořád jsou nějakým způsobem aktuální. A možná se dneska rozvíjíme i nějaké věci, které jste třeba ještě úplně neoznámili, nebo se na nás chystají. Takže to bude to hlavně o tom. To by se mohlo stát. Já to mám na tebe hned první dotaz, který se netýká Mindoku, ale týká se přímo tebe. A to je, jestli v poslední době něco hraješ, co tě zaujalo, co se ti líbí, jestli vytahuješ třeba nějakou pravidel. Tak Mars to je jasný, ale máš taky něco jiného? K Marsu se vracíme pravidelně, to se pořád nezměnilo. Kromě toho pořád platí, že čas od času hrajeme Sankt Petersburg, což je taková klasika, no, pradávna, to jsme nikdy nepřestali hrát. Poslední dobou samozřejmě zkoušíme pořád novinky, ale pokud jde o něco, k čemu se vracíme, nebo z čeho mám teď největší radost poslední dobou, tak to je asi hra na křídlech, nebo Wingspan v originále. Jo, hraješ to taky? Oslovilo tě to? To strašně rád a myslím, že to taky souvisí trošku s tím, že mám rád ten Mars. Protože pro mě ten pocit z té hry je podobný. Tak zhruba to není pravda. Polovina pravidel a polovina herní doby. Ale jako takový to napětí, co se tam novýho objeví, co se stane dalšího, pro mě je to srovnatelný. Samozřejmě jiný styl hry, ale v tomhle srovnatelný a proto se mi obě tyhle hry líbí. Ale tak tím můžeme plynule navázat. Nebylo to připravený, abyste si nemysleli, ale je fakt, že já se přiznám, že pro mě jakoby z těch věcí, které teď od vás nově vycházejí, tak přestože už jsem tu hru několikrát hrál, mám ji v Plzni v anglické verzi, tak já jsem se na ní těšil hodně. A teď už je vlastně dostupná, jestli se nepletu. Aktuálně vlastně už se na trhu objevila, není ještě úplně všude, ale u všech specializovaných prodejen a takových těch prodejců, kteří nějakým způsobem hry podporují, tak už ji dneska zaženete. No, já teda musím říct, že tohle je opravdu krásný kousek a je fakt, že je zajímavý, jak to v jistých ohledech tomu Marsu má blízko. Na druhou stranu bych řekl, že ta hra je taková až poeticky přívětivá. Víš, že ta atmosféra, přestože tam trošku si škodíš, jako že si něco sebereš nebo zabíjíš ty ptáky těch ostatních hráčů, tak je to spíš... Ptáky. A dobře. Zabíjíš ty dravci asteroidem třeba. Dravci loví pták jenom z balíčku, no. Neloví ostatním hráčům. No, tak jako ta atmosféra u té hry je hrozně hrozně příjemná. Mě spíš pořád jako překvapuje, kolik ta hra má různých vrstev vlastně, jo? Že si dokážu extrémně dobře užít, jak právě tyhle hráči Marsu nebo takový ty nejnáročnější hráči, tak na druhé straně opravdu až jako fakt úplný nehráči, který baví prostě to, jak ta hra vypadá, jak ta hra funguje. Samozřejmě je tam ta vrstva těch ptáků a spoustu informací o těch ptácích. To taky spoustu lidí zase baví, jo. Takže je tam pro mě, spíš mě to pořád ještě dokola a dál překvapuje, pro kolik lidí to může být zajímavý ta hra. Ale já vím, že vy jste vlastně na té hře zapracovali nad rámec toho jenom, že byste ji převzali a přeložili. Ještě tady jsem zapomněl opravit barvy, tak ještě chvilku budem povídat, ale... Vy jste vlastně museli na tom překladu trošku zamakat,
protože tam se používalo v té původní hře, se používaly vlastně nějaké bodování na základě třeba jmén, že jo, těch ptáků. A to, pokud vím, tak tohle nebyla jediná změna, na který jste pracovali. Já jsem jenom tady totiž zapomněl přepnout režim a teď už to bude všechno v pořádku. To je hezčí režim. To je výrazně hezčí režim. Tak. Jak to bylo s překladem té hry? Jak to bylo pro vás náročný? Nebo byste měli nějakýho znalce na ptáky? Rozpovídej se trošku o tom a já během té doby tady ukážu, jak ta hra vypadá. Tak u toho překladu se pořád dokola omílá to právě, že se tam teda řešily tyhle věci ohledně těch jmen, těch ptáků. Na všech diskuzích to pořád všude je. Což třeba podle mě není nějak extra zásadní, protože tahle jména těch ptáků se tam týká jenom asi 4 kartiček úkolů, kterých je asi celkem 22 v té hře. A. Takže to se reálně v té hře vůbec nemusí objevit. Není to něco, co by tu hru nějak zásadně tvořilo. Ale na tomhle jsme ho zpracovali, nemuseli jsme, ale říkali jsme si, že když už tu hru děláme, tak se do toho vrhneme naplno. To znamená, vlastně všechny tyhle věci jsme předělali do toho směru, aby ty bodování odpovídaly českým názvům těch ptáků a ne těm původním anglickým. Mm-hmm. A to se týká jak toho, že na ty jednotlivé karty jsme vlastně umístili značky, které těmhle úkolům patří. To znamená, pokud ten pták má například v názvu nějaký geografický pojem, tak na té kartě najdete Gčko a všechno ta ostatní písmenka tam taky najdete. Tak další věc byla ta, že ten výskyt těchto pojmů v těch českých názvech má jinou frekvenci než v těch původních anglických. Takže i ty karty bodování, které s tímhle pracují, jsme lehce přepracovali, že jsme vlastně posunuli ty bodové hodnoty podle toho, aby to odpovídalo těm českým názvoslovům. Bylo to vlastně s požehnáním toho původního vydavatele. Tam, když jsme jim řekli, že to chceme udělat, tak nám řekli, že jim je to vlastně jedno, ať si to vyřešíme podle sebe. Že jsme to vyřešili tak, jak jsme si mysleli, že to bude nejpříjemnější pro hráče tady u nás. Mně tohle přijde jako hodně zajímavý a rozhodně se mi nezdá, že by to do nedávné doby bylo až tak obvyklý, že by český vydavatel zasahoval vlastně jakoby i lehce do mechanismů té hry. Co se stalo? Ani u vás mi nepřišlo, že byste to dřív nějak výrazněji dělali. Co vás přimělo k tomu, že jste se jakoby pustili i vlastně do změn v tom designu té hry, které nejsou samozřejmě takový, že by to hru změnili, ale trošku nějakým způsobem jí upravujou. Já vím, že vy jste vlastně třeba v té české verzi jste přidali ikonky, že jo, efektů na těch kartách, jeden typ barvy, který odlišuje vlastně typ efektu, který tam byl, ale nebyl nijak od jiných efektů odlišený, že jo. Tak samozřejmě spousta těch věcí vychází z toho překladu, na tomhle určitě velký podíl má Karel Vlasák, který vlastně stojí za tím technickým překladem. Je to takový člověk, který mu hodně záleží na tom, aby to bylo perfektní, aby to všechno fungovalo. Takže to třeba, že tam jsou ikonky, je z první chvíle jeho iniciativa. Dávalo nám to tady smysl. Jo? Na druhou stranu ani není úplně pravda, že bychom v minulosti vůbec nezasahovali, protože už v minulosti se stalo, že jsme zasáhli do těch mechanismů, a to třeba jak už po tom vydání, tak třeba ještě před ním. Jo? To je třeba docela, vlastně ani nevím, jestli je to známá historka, ale my jsme třeba poměrně významně dotvořili pravidla hry Doba kamena. Fakt? To není rozhodně, aspoň pro mě to není teda rozhodně známá historka. Tam vlastně, nevím vlastně ani, jestli to ví, jo? Ale my jsme měli k dispozici prototyp té hry a když jsme to hráli, už to bylo těsně před uzavřením, tak jsme zjistili, že tam je vlastně jedna věc, která nefunguje, která prostě byla úplně zásadní a ta hra vlastně nefungovala. Nebylo a to, tam co, vlastně to, co šlo? Šlo o nějakou penalizaci za to, že neuživíš ty svoje lidi, ten svůj kmen. Jo.
to bylo tak, že ten původní vydavatel to testoval, ale nejspíš jako nenapadlo, že by někdo mohl hrát na to, že ty svoje lidi neuživí. Takže tam nějaká penalizace byla, ale byla fakt nízká v tu chvíli, a už ta hra opravdu byla těsně před uzavřením, tak v tu chvíli mělo smysl hrát na to, že ty lidi neuživíš, a byla to nejlepší strategie, kterou člověk mohl zahrát. Tam naštěstí se nám podařilo toho ještě zasáhnout a změnit to tak, že to je nějakým způsobem vyvážení a funguje to. Tohle je takový jako jednoznačná věc, za kterou můžeme, a určitě takových věcí je víc, ale už v tom průběhu naší existence jenom třeba nejsou takhle viditelné. Tady je to z velké části nějaká jako formální stránka, jo? Třeba konkrétně pravidla. Jo? Pokud to někoho bude zajímat, tak si vezměte původní pravidla a dejte si vedle nich ty český a zjistíte, že opravdu se to výrazně liší. Jo? Vlastně celá struktura těch pravidel je posunutá, protože třeba těch původních prostě některé věci nebyly tak jasný, jak bychom si představovali. Mm-hmm. Takže opravdu třeba na první stránce těch pravidel našich je velký obrázek karty, kde jsou popsané jednotlivé věci, které ta karta dělá, což v těch původních pravidlech úplně chybí, i když se to na to tam postupně odkazuje. Mm-hmm. Tady jsme řešili určitě víc věcí, než řešíme u průměrného překladu. A ještě z druhé strany tam samozřejmě přistupuje ta odborná stránka, kde jsme to konzultovali přímo s jednou paní, která je ornitoložka, a konkrétně nám tam upravovala nějaké věci typu, že v původním českým překladu bylo, že nějaký pták se živí svišti. Ona nám to opravila, že to nejsou svišti, ale psouni. Detaily podobných rozměrů. Takže tam si troufám tvrdit, že i po téhle stránce je to hodně dobře zvládnutý, a na každý té kartičce ptáka je nějaká konkrétní informace o tom ptákovi. Jo. Tak je to úplně tím, že ti původní autoři nebo lidi, kteří tu hru vytvářeli, taky k tomu mají blízko a jsou to ti ornitologové, tak je to i dotažený opravdu tematicky do detailů. Jo. Že třeba pták, který v té hře na své kartě skladuje žetony obilí, tak je to opravdu ten pták, který v přírodě si to jídlo sbírá a schovává si ho někde prostě pod kůrou stromů. Ano, kachny, to je naprosto relevantní strategie, jedu na kachny. Kachny, to taky můžou fungovat. No. Jo, že je to... Ta hra prostě se hodně povedla, je to po světě všude vidět, ta hra sbírá řadu různých ocenění, že jo, v Německu to bylo třeba to Kennerspiel des Jahres, a je to spousta dalších, i nejspíše komerčně úspěšná po celém světě, pravidelně je vyprodaná v různých vydáních a není k sehnání, takže buďme rádi, že u nás zatím k sehnání je. Já teda za sebe musím říct, že hlavní důvod, proč jsem rád, a proč, že to vyšlo česky a těším se, až si to v té češtině zahraju, jsou ty flavor texty, který, když jsem ukazoval vlastně ten předprodukční vzorek v té češtině, tak mě přijde skvělý si tam moc přečíst o těch ptácích. Ta hra obsahuje kolem 170 přesně karet ptáků, každý je jiný. Každý je jiný, ano. A... Některý mají třeba podobné efekty, nebo jsou tam třeba nějaký skupiny se stejným efektem, ale i těch různých efektů je tam hodně, ilustrace, ale ten pták jako takový, jeho nějaký vlastnosti jsou o každý jiný. Je to krásně ilustrovaný ty ptáci, a jediná slabina je, že to jsou severoameričtí ptáci. A samozřejmě otázka, kterou si musel čekat, byla, jak na tom bude expanze, potažmo nějaký náznaky od Stegmajera byly, že by mohla následující být Evropa. Otázku jsem samozřejmě čekal. Můžeš k tomu už něco říct, nebo máte ještě zákaz o tom úplně hovořit? Já musím říct, že si tím vlastně nejsem jistý. Takže to asi řeknu, ale vy to už to nikomu neříkejte. Je to takový zvláštní, my jsme žádný jako konkrétní pokyn, že bychom o tom mlčet měli, nedostali. Na druhou stranu třeba ta hra pořád nemá ani stránku na BoardGameGeeku, to rozšíření, takže ten Stonemaier pracuje s tím, s nějakým napětím, s tím, že nechává ty hráče čekat. Ale tak zase, když my jsme tady v té Evropě a to rozšíření o té Evropě je, tak můžeme říct, že se chystá. Ale tak nikomu to neříkejte. Jasně. Tak
To je určitě super zpráva. To je ty ptáky, tam člověk tolik nezná, že jo. Ale to v tom je to zase poučí. Jsou tam ptáci stejní, někteří, kteří žijou tady u nás, v Severní Americe žijou taky, třeba ty kachny některý. Ale na druhou stranu opravdu v tom rozšíření bude teďka nějaký 80 asi ptáků, těch, který tady většinou známe. Přímo tady od nás, takže byla poptávka na zatrolených hrách po síkorkách, tak i ty tam určitě budou. Je tam nějaký tvůj velmi oblíbený pták. Já vím, že vy jste měli interní setkání firemní a měli jste tam znalostní soutěž, kde tam byl i dotaz na nějaký ptáky z Wingspanu, neboli na křídle. Tam padl dotaz na toho ptáka, který ho vidíte na té krabici. Aha. Který má opravdu výrazně hezký český název a to je Tyran vidlo ocasí. A to se tady vyskytuje, nebo čistě severoamerický? To se tady nevyskytuje, to je severoamerický pták. Někdo, koho jsem to viděl hrát, to ještě posunul dál, protože tenhle pták se vyskytuje i na žetonu začínajícího hráče. Aha. Takže hráči si můžou během hry předávat žeton Tyrana. Dobrý, tak tohle je úplně... Jo, ještě jsem chtěl vlastně říct jednu věc, a to se týká všech vašich her. Vy jste teďko začali dělat to, že vlastně logo zapracováváte do těch krabic. Já už jsem ti to chválil, když jsme se potkali asi před měsícem nebo dvěma, tak jsem říkal, že se mi to líbí, takže to nebylo připravené na rozhovor, teď jsem se na to vzpomněl. Čí to byl nápad? Nebo to byl tak společný? To byl spíš asi takový kolektivní nápad, ale určitě velký podíl na něm má Michal Stárek, který teďka nám připravoval grafiku některých těch her a bude na nich i dál pracovat, takže pokud bych ten nápad měl připsat jednomu člověku, tak by to byl on. Michal, vlastně teďko ty si říkal, že začal pracovat vlastně na některých příspěvkách na vašem Facebooku, ve? Určitě něco vlastně pro nás dělá, no. Takže... A podílí se i vlastně na sazbě a přípravě překladu. Ano, ale tak to už vlastně dělal i dřív. On má vlastně na svědomí překlad Plyšové hlídky vlastně v tom řadě jako takový velkolepý dílo, ten ta kniha příběhů v Plyšové hlídce, takže to se spíš zachová a zůstane to tak, jak bylo, takže by se to ještě nějak zásadně posunulo dál. Tak, já jsem měl teďko dotaz, tak teďko je to zase, máš chvilku životního prostoru a svobody, můžeš si vybrat, co by si dalšího chtěl vytáhnout na světlo. Tak tady, je toho tady celá hromada. Tak si vybral. Když to tam tak máme, tak bych to asi bral chronologicky. To znamená to, co už teď máme a vlastně to, co je ve stejné životní fázi jako Wingspan neboli na křídlech a je to stejná velká krabice. Je to dokonce i od stejného původního vydavatele, takže nám vlastně obě dvě ty hry dorazily zároveň, tak je hra Mezi dvěma zámky šíleného krále Ludvíka. To není krátký název. No, byla taková nějaká neoficiální soutěž o nejdelší název hry na českém trhu a pokud vím, tak zatím vedeme. Tak to je skutečně hodnotné vítězství. Každopádně, tato hra je na trhu teď už? Je na trhu vlastně úplně stejně jako ta křídla, to znamená, společně. To je úplně společně, někdy od minulého týdne, je to ve specializovaných prodejnách a někdy zhruba od 1. října se objeví všude možně jinde. Tak jo, tato hra je vlastně původně od stejného vydavatele, že jo, Stonemaier Games, je to tak? Ano, vydal to ten Stonemaier, ale vlastně ještě ve spolupráci s Bezier Games, což jsou vlastně původně vydavatelé hry Zámky šíleného krále, Ludvíka, kterou jsme vlastně taky dřív dělali. Ta už se neprodává. Ta už se dneska neprodává, tady u nás je vyprodaná, ale kdybych se k ní měl nějak vrátit, tak musím říct, že dlouhodobě taky patří osobně k jedním z mých nejoblíbenějších her. Já teda musím říct, že jí mám taky hodně rád. No. To je jako třeba top 5 her všech dob pro mě osobně, aby se tam nejspíš dostala. Fakt? Až takhle? Až hodně. Takhle hodně. Když teda se podíváme tady na Mezi dvěma zámky šíleného krále Ludvíka, tak to je spojení vlastně dvou her. Se o tom
My jsme o tom možná i v tom předchozím rozhovoru se bavili, ale já se naprosto přiznám, že jsem zapomněl, na co jsou tyhle škatule. To jsou jenom inzerty na uchování komponent? To jsou inzerty na uchování komponent, ale nejen v krabici, ale během hry. Mm-hmm. Jo, vlastně tady v téhle krabičce do těch jednotlivých okýnek se vloží kartičky jednotlivých místností, které tady mm-hmm. ještě nemáme vyloupaný, ale mm-hmm. aspoň je to dobrý, že vyloupávání. Je můžem takhle přehledně jich ukázat víc. Jo. Hmm. A potom se vlastně vloží tady do toho insertu, ze kterého se během hry vytahují. Je to hodně dobře vymyšlený, protože v každém tom chlívečku je místo přesně na 9 těch kartiček místností, což je přesně ten počet, který se hráč vždycky na začátku kola bere do ruky a potom posílá dál do draftu. Hmm. Jo. Takže není vlastně ta hra, vůbec si není potřeba připravovat. Jo, ty když to uklidíš, vytáhneš a hraješ. Akorát si každý vezme jeden ten průní sál, což je taková ta větší místnost a jednu figurku toho zámku a opravdu to je všechno. Hraješ. Jo. Potom jsou ještě nějaké speciální místnosti a nějaké karty, které jsou vlastně umístěny tady v tom druhém insertu. Tohle si myslím, že dneska u toho Stonemaieru mají domyšlený, tak jako někdo další na světě. Vlastně tam není vlastně žádná fáze přípravy hry. Ty jenom vydáš věci z krabice a hraješ. A třeba co bych u toho jako vypích a co se mi líbilo už právě u té předchozí hry, u toho Ludvíka, že vlastně to by stačily ty ikonky, že jo, mohl bys to v podstatě hrát. Ta hra je téměř jazykově nezávislá. Ale přesto si dali u obou těch her práci, že každá ta místnost se jmenuje jinak, že jo? Ten obrázek koresponduje s tím názvem. To třeba je za mě věc, která se mi u toho Ludvíka hrozně líbila. Tady koukám, že je to taky takový malej, hezký jako twist, takový feeling, prostě když to hraješ a čekáš na tah soupeřů, kterým to trvá půl hodiny, tak si pročteš, co to v tom svém městě vlastně máš. Tady naštěstí ty půlhodinové tahy hrozí o něco méně než v té původní hře. Ale ano, každá místnost má svoje pojmenování a opět je pár lidí, kteří na tom strávili hodně času a hodně si s tím vyhráli, aby to i v češtině znělo dobře. No a jak to je teda u téhle hry s tou herní dobou a obtížností? Co to je za typ hry? No, ten základní prvek té hry je draft, to znamená, jak jsem říkal, každý hráč dostane 9 těch kartiček těch místností, 2 si vezme a dal zbytek pošle dál. A ty 2 postaví do svých zámků, což je velmi neobvyklý mechanismus, protože každý hráč staví 2 zámky. Jeden zámek stavím se svým sousedem po pravý ruce a jeden zámek stavím dohromady se svým sousedem po levý ruce. Ale není to hra kooperativní, já vždycky kooperuji jenom s těma, co jsou kolem sebe a snažím se dosáhnout nejlepšího skóre a to tím způsobem, že se mi počítá ten z těch 2 zámků, který bude za méně bodů. Mm-hmm. A když tady budu mít 80 bodů a tady 30, tak mám jenom 30. Mm-hmm. A důležité je, že nemám žádnou motivaci někomu škodit, jo? Někomu z těch hráčů, který hrají vedle mě. Opravdu se to snažím stavět co nejlíp, tak abychom měli těch bodů tam co nejvíc, aby ten zámek co nejvíc fungoval. Takže v tomhle směru je to jako ne kooperativní, ale jakože ta interakce tam v tom pozitivním smyslu opravdu hrajete částečně jakoby spolu s těma 2 hráčema. Je to tak, já si vlastně vyberu ty 2 místnosti, z nichž každou potom postavím do jednoho z těch 2 zámků, ale vždycky už se domlouvám s tím hráčem vedle sebe, kam přesně do toho zámku tu místnost umístíme a kam nejlíp zapadne. A jakož to všichni dělají naraz, tak ten druhý hráč tam taky v tu chvíli umístuje jednu místnost, takže já můžu třeba i na základě toho, co on má, se můžeme dohromady rozhodnout, jak to poskládáme a kam ty místnosti postavíme. Tady vlastně je docela zajímavý upozornit na to, že tady základní hra je vlastně 3 až 7 hráčů. 3 je v současnosti relativně neobvyklý počet, většinou to se to posunulo až na 1, že jo. Každopádně zajímavých je těch 7 vlastně. Tak já se než se zmíním o tom, co je v závorce, já úplně cítím, jak ty to chceš jako zmínit, ale ještě ti trošku potrávím, tak mě zajímá těch 7.
Je to podobný jako třeba u sedmi divů, že ta svižnost té hry je v podstatě jakoby stejná bez ohledu na počet hráčů? Ano, je to až jako hodně podobný v tomhle směru. Opravdu to srovnání se nabízí a je jednoznačný. Jakože tady moc takových her není, těch sedm divů je takovej milník v tomhle, že pro těch sedm hráčů funguje výborně a vlastně ta hra netrvá díl než v tom menším počtu. Tak tady je to úplně stejně. Jo. Tahle hra se hraje vlastně stejně dlouho ve třech, v sedmi. Není tam žádný zásadní rozdíl tím, že je to ten draft a opravdu ty dílky kolujou dokola, všechno se děje zároveň, všechny ty tahy probíhají dohromady, vždycky pořád hrajou všichni, takže ta hra je taková svižná, akční, pořád si ve hře a vždycky to funguje právě až v těch sedmi. Není tam opravdu zásadní rozdíl, kolika se to hraje a ani to nějak neovlivňuje třeba nějaký pocit z toho závěru té hry nebo nějaký celkový dojem. Je to fakt potom velmi podobně dobré bez ohledu na ten počet. Pokud tě ten typ hry baví a pokud tohle hru máš rád, tak to funguje opravdu úplně v jakémkoliv počtu. No a s tebou souhlasím, že těch her, které fungují vlastně jako sedm divů světa, já moc neznám. Většinou si vzpomenu jenom na sedm divů. No tak jako nějaký porovnání tam budou, jo, jo, ale vždycky, a ještě asi nikdy to nebylo takhle blízko. Jo. Třeba řada lidí srovnává s těmi sedmi divy i Hadaru, která vlastně taky funguje tímhle principem toho draftu a tím, že všichni ty akce dělají zároveň. Ale tady je to ještě výrazně posunuté blíž tomu hodně pěknému hernímu pocitu ze sedmi divů, který já třeba mimochodem taky mám hodně rád. No a teď si můžeš říct tu závorku. Co tady máme v závorce? Závorce je napsáno a varianta pro dva, ale jako není to zásadní, spíš ta hra je určená pro ty tři a víc. Já jsem variantu pro dva hrál, ona vůbec nefunguje špatně, je tam vlastně třetí hráč, který se překvapivě jmenuje Ludvík a staví si svůj zámek. To znamená, že každý hráč staví jeden zámek dohromady s tím druhým hráčem a jeden zámek dohromady s tím imaginárním Ludvíkem. Jo. Který vlastně může vyhrát úplně stejně dobře jako jeden z těch dvou hráčů a funguje to tak, že v tom vybírání za toho Ludvíka se ty dva hráči střídají, že jeden tah vybírá jeden ty dílky, druhý tah vybírá druhý. Je to hezký, je to dobře udělaný, ale primárně ta hra je určená pro těch 3 až 7 hráčů. Takže podobně stejně, nebo v podstatě stejně jako u sedmi divů, kde je taky varianta pro dva, tak asi oba se shodneme, že to je 3 až 7. Jo, vidíte, tak sedm divů jsem dokonce ani ve dvou nehrál. Já to jednou zkusil a už jsem neměl potřebu. Myslím si, že pro dva nevěděl, že tam ta varianta je. Dobrý, takže tohle už je taky dostupný a má to zase jinak zpracovaný logo, který jsem před chvíli ukazoval. Stavební logo Mindoku. Tak, a... já teda, když jsme to vzali takhle sekvenčně, tak vezmeme tu poslední hru, která ještě nevyšla, ale velmi se na ní čeká, jestli ano, ti to nevadí. Určitě já to tady mám takhle poskládané a vychází to je v tom pořadí. Tohle už je vlastně finální v podstatě verze. Je to finální? To už je produkční vzorek. Ano, to je produkční vzorek, to je vlastně jediný kus, který my dneska tady máme, to je české verze. Ostatní jsou někde na lodi, u nás na Facebooku se Nemesis, podívat, je to Nemesis. Kde ta loď se zrovna nachází, jsem to nekontroloval, tak nevím, kde teď zrovna je. Naposledy byla někde za Suezským průplavem. No tak to už je docela blízko. Je docela blízko, někdy vlastně na přelomu září a října by ta loď měla dorazit do Gdaňsku, do Polska. Kde ty hry vyloží a potom se vydají na cestu k nám, takže už se to opravdu blíží a moc se těšíme. Tohle bylo trošku náročnější vydání, přiznej se. S tím časovým posouváním to bylo trošku nepříjemný, nebo tak nebo očekávatelné. Na naše poměry to určitě nepříjemný bylo, jo. Samozřejmě určitě jsou tady jiná vydavatelství, která pracují s těmihle posuny poměrně pravidelně. My na to nejsme úplně zvyklí, my se snažíme, když něco přesně řekneme, kdy to bude, tak se opravdu snažíme to dodržet a nevymýšlet si. Tady nám to bohužel fakt nevyšlo, tady už jsme měli mít ty hry někdy na jaře,
Ale teď, když už jsou na té lodi, tak už snad už vám to vyjde, že ten začátek toho října už vyjde a už vetřelci se k nám dostanou. Tak, Nemesis je vlastně hra od polského vydavatelství Awakened Realms. A já první věc, kterou na tom kvitu, že vy jste nechali v pravidlech, když jsme se o tom bavili, posledně jste nebyli jistý, nechali jste pojem vetřelec. Je to tak? Nechali jsou to vetřelci, což se podle mě... Stejně tomu v Čechách nikdo nijak jinak neřekne, přesně, než vetřelec. To je pravidla ještě jednou. Tak a můžeme možná v krátkosti jenom říct, jak ty by si vlastně tuhle hru popsal? To by mě ty jako eurovkář. Jak ty by si tuhle hru popsal? Protože tohle bych, jako jestli si můžu dovolit za ty leta, co se známe, tohle není úplně typická hra, po kterých ty šaháš jako to ve svých herních partích. To určitě není. Moje typická hra je určitě výrazně euroidnější a třeba i výrazně kratší, co se týče herní doby. Jo. Ale to je úplně jiný typ hry. Obrovský herní plán, který vytváří vesmírnou loď. Já ukážu půlku, jo. To je půlka. Je to fakt velký. Dokonce obou stran. Potom pobíhají krásné figurky hráčů a ošklivé figurky. Nebezpečně vypadající figurky. Kdo si vybere krásné nebo ošklivé, ale obrovské figurky vetřelců. Tahle hra je založená z velké části na atmosféře. Opravdu si myslím, že a ty Awakened Realms, ty hry umí dělat dobře a vypuštěly další skvělé hry. Tady to možná dosáhlo nějakého vrcholu, protože tady se jim tu atmosféru podařilo vytvořit opravdu hodně dobře. Když to hrajete, máte opravdu od začátku pocit, že v té lodi jste a že ty vetřelce máte někde za zadkem a že po vás jdou. Souhlasím. Kromě toho, že povádám... Není to PR povídání, zažil jsem to, nevěřil jsem tomu, ale fakt po dvou kolech jsem měl pocit, že to je loď zamořená ve Třelci a přitom jsme hráli ještě další 2-3 hodiny a přežívali jsme nějak. No, jako mě to taky překvapilo, protože přesně jak jsi říkal, podobným hrám se úplně často nevěnuju, takže nemám ani třeba srovnání s řadou dalších her, které třeba u nás nevyšly. Ale tady ta atmosféra je obrovská a kromě toho, že po vás jdou vetřelci, tak po vás většinou jdou ještě spoluhráči, nebo teda protihráči. Kamarádi. Jak se to kdo vezme, protože ten princip je takový, že každý hráč má nějaký svůj osobní úkol, kromě toho, že všichni se snaží přežít a zabít vetřelce, tak ještě každý hráč má svůj osobní úkol, který ale může jít úplně proti tomu. Takže naopak tam může být někdo, kdo se tu loď snaží zničit. Je to taky všechno zasazený do toho příběhu, že třeba má ta postava nějaký úkol od té firmy, které patří ta loď, nebo prostě jenom nechce přivést vetřelce na zem, protože se bojí, že by zem mohli ohrozit, tak se je pokusí zničit co nejdál od země. A podobně. A nikdy nevíte, co vás čeká. Ta hra tvoří opravdu úchvatný příběhy. A já říkám, nemůžu za sebe říct, že třeba v tomhle žánru je nejlepší, protože jsem opravdu zdaleka všechny ty hry nehrál, ale mě i jako člověka, který tenhle typ her nehraje, tak hodně chybí. Jak bys to charakterizoval pravidlově? Přišlo ti to komplikovaný, hodně komplexní, nebo tak jako střední? Určitě to není nějak extrémně komplexní. Ty základní pravidla jsou hodně čistý, jasný a není tam moc co komplikovaného řešit. Samozřejmě je tam spousta kartiček, spousta nějakých efektů, který něco dělají a navzájem se nějakým způsobem kombinují. Takže to není hra jednoduchá, kterou si zahrajete jenom tak bez ničeho. Opravdu má smysl si před hrou pravidla a nastudovat, to možná můžeme dát někam stranou, co mě to jenom dával, že to studoval ve víc lidech zároveň. Mm-hmm. Samozřejmě určitě má smysl, pokud to někdo se chystá hrát, tak si ty pravidla přečíst předem a vědět, jak to funguje. Na první pohled, hlavně lidem, kteří na tyhle hry jsou zvyklí, se to může zdát hodně složitý,
ale zase třeba po jednom, dvou kolech hry podle mě se ukáže, že ten mechanismus je opravdu čistý a funguje. A pak už každý člověk ví, co a jak má dělat. Samozřejmě taky na každém, jak se dokáže vypořádat s tou situací a s hromadou vetřelců a hromadou kamarádů, kteří... Konfliktu mezi lidma, tam, tam není někdy přívěď. Je tam i plně kooperativní varianta. Jo, to je v téhle verzi. Tady v téhle verzi je, takže určitě se to dá hrát i tak, že ten konflikt mezi hráčem a tam vymizí. Na druhou stranu asi to je hra určená především pro ty, kterým ten konflikt mezi hráčema nevadí a kteří si ho naopak dokážou hodně užít. Vy jste vlastně ještě slíbili před objednávkám kočičky? Jak to vypadá s kočičkama? Kočičky ty připutují v kontejneru? Kočičky putují někde úplně jinde, ale já ti to ani nechci vědět, kde putují. Až takhle. Ale kočičky jsme slíbili, kočičky určitě budou u těch obchodníků, kterých ty předobjednávky budou. Ale v tuhle chvíli vlastně nevím, jestli budou včas. Takže je možný, že kočičky budou dorazí se zpožděním. Aha. Ty mají nějakou vlastní kočičí cestu. Ale kočičky budou. To je Awakenery. Tohle to jsou tři taky jakoby macatější kousky. Jak to bylo, kdyby se měl srovnat z hlediska jako produkce vaší firmy, bylo něco výrazně náročnější, nebo to bylo objemově všechno tak přibližně stejný, nebo každý to mělo svý specifika, kterýma to vystupovalo nad ty ostatní? Pokud se týká toho překladu a nějaký práce, kterou my jsme tím strávili, tak určitě ta Nemesis tady bude největší. Opravdu? Čistě to množství toho textu a různých provázaností je tam jednoznačně největší. Ten Wingspan nebo Na křídlech, tam té práce taky bylo hodně, ale spíš to bylo to, že jsme tam dělali hodně těch změn, než že by to byla taková masa textu. A samozřejmě ty zámky, to jsou krátké pravidla, tam se relativně nějaký čas strávil nad tím vymýšlením těch názvů těch místností a věcí kolem toho, ale tam z hlediska překladu to bylo určitě z těch tří her výrazně nejméně náročné. No ne, fakt, že v té Nemesis je poměrně hodně karet. Kdo se kouká na to video, tak tam viděl, že tam je fakt docela macatej štos vlastně různýho vybavení, událostí a tak dále. Jsou to karty úplně různých druhů, každá postava má vlastně svoje akční karty, pomocí kterých hodně hraje. To je takový základní mechanismus té hry, že hraje každý vždycky v každém kole zahraje nějakou kartu, nějaký akce, kterou zrovna chce dělat. A pak samozřejmě hlavně nejvíc tam je toho vybavení různých událostí a věcí kolem toho, takže textu tam je požehnaně. Možná jsi to říká, jsem to možná přeslech a možná taky ne. Do měsíce už by to asi mělo být normálně bez problémů na trhu. Mělo by to být, no. Zkuste, podívejte se k nám na Facebook na tu loď. Na té to momentálně nejvíc záleží, ale mělo by se to sem dostat někdy v té první polovině října. Jasně, super. Tak jo, chceš ještě něco k Nemesis? Asi nechci, no. Tím jsem moc zvědavý, jak se jí tady bude u nás dařit. Pro vás nás je to taková trošku premiéra. Určitě jsme se nikdy nevydali až do takhle velkolepé a samozřejmě potom i tomu odpovídá ta cena na trhu. Takže jsme hodně zvědaví, jak to bude fungovat a jak to bude vypadat. Zvědaví to je takový milý eufemismus. To asi ne. Zatím jako ne, určitě ne. To není tak, že bychom se toho nějak báli, protože ty očekávání a ty reakce jsou opravdu zatím velmi pozitivní a nadšený. Jo. Nikdo nám řekl, že to je blbost, že se na to netěší. Naopak nám každý týden píše řada lidí, že se na to těší a kdy už jim to konečně dokážeme dodat. Jo, s tím souhlasím, protože samozřejmě oba jsme viděli ohlasy od lidí, kteří mají tu Kickstarterovou anglickou edici a na tuhletu hru jsou ty ohlasy pozitivní a nezaznamenal jsem nějaký jako nic negativního. Taky ne, asi no, spíš tak, mě to až překvapilo, že opravdu ty ohlasy byly úplně jednoznačně pozitivní. Samozřejmě někdo tomu nějaký drobnosti vytýká, ale třeba prostě vyústění nějakých recenzí, které proběhly, jsou opravdu téměř bez poskorinky. Tak jo, takže tohle to jsou tři takové buclaté věci a teď, když jsme divákům něco ukázali, tak
Tak tady necháme chvilku prázdný stůl a já se tě zase na něco zeptám. A první věc je, vy jste loni vydali vlastně v češtině Podmorská města od Delicious Games, což je vlastně Láďa Suchý, že jo? Druhý autor, který už toho vydal za svou kariéru hodně. Podmorský města minimálně z toho, co pozoruju, jako v rámci celosvětového trhu deskovek, tak byly hodně úspěšný. V Čechách asi to přijetí bylo klasicky na eurovky takový, jakoby lidi, co mají eurovky rádi, tak mně přišlo, že tu hru ocenili. Ale asi jako celá ta... Spíš bych řekl, že i u nás to přijetí bylo nadprůměrný. Opravdu? No, samozřejmě ty čísla určitě nejsou nějaký velkolepý, ale to přijetí té hry je taky hodně pozitivní a hodně lidi ji mají rádi a hraje se, pokud je na nějaký akce, tak ta hra se tam opakovaně na stolech objevuje. Takže i na poměry, jo, i když to třeba srovnáme s předchozí vládivou hrou, což byl Pulsar, tak tady se to určitě posunulo k lepšímu a to přijetí té hry, co se týče podmorských měst, u nás určitě bylo pozitivní. Jako u mě teda Podmorský město patří mezi jedny z nejoblíbenějších eurovek, teďko jsme ji zrovna zase vytáhli. A je to, my jsme se dneska bavili v jiném kontextu jakoby o hrách, který mají nějaký, já nevím, tvář, překvapení, něco takového. A třeba pro mě Podmorský města přesně tohle má, když to hrajou, tak z té hry na mě tak jako něco září, ale... Že kape voda. No, kape voda, ale dotaz je samozřejmě prozaický. Do SNU Delicious Games chystají expanzi a to je první věc. A jak vy se tváříte vlastně na to? Na vydání expanze k podmorským? My se na to tváříme, my o tom samozřejmě mluvíme a to rozšíření se tady u nás objeví. To rozšíření bude hodně velkolepý, to vlastně bude stejně velká krabice, jako je ta základní hra. Mm-hmm. Já jsem tu definitivní vlastně verzi neviděl. No. Mě to samotného překvapilo, ale teďka zrovna nedávno jsme na to narazili, takže to rozšíření se u nás objeví, i když to nejspíš nebude jakoby úplné plnohodnotné české krabici, ale bude to asi krabice anglická, ve které budou české karty. To znamená, ty, co mají českou verzi, si určitě můžou tady potom u nás koupit i rozšíření, který jim do té české hry bez problému zapadne. To jsi mi udělal fakt radost. Děláš mi rád radost. To samozřejmě. A možná, když už jsme u Delicious Games, tak rovnou bych se posunul dál, i když teda tady nemáme fyzicky tu krabici, protože ta vlastně ještě vůbec neexistuje, tak další hra, kterou oni letos... Ty mi chceš udělat ještě druhou radost? se jmenuje... Baby Monster Rescue, anebo Monster Baby Rescue. Já to znám ještě pod tím pojmem Monster Monties. Monsties to bylo. Nebo Monsties. Já myslím, že ten finální název je Monster Baby Rescue, což nejspíš česky bude Zachraňte příšerky, nebo něco podobného, pokud už si řekneme, že příšerek je moc. Protože příšerkových her už je spousta, ale zatím se nabízí tady ten název Zachraňte příšerky. A i na tuhle hru se letos můžete těšit od Mindoku. Těšíš se na ní? Já jsem jako viděl, nehrál jsem to, ale viděl jsem ty principy a musím říct, že jako už samotná premisa toho vlastně, že máš, je to dětská hra, že jo? A... Je to dětská hra, ale zase ne úplně pro malé děti, je to tak třeba od těch 6 let nahoru, je tam potřeba už nějaký základní počítání a tak. Je to taková jako dětská eurovka, jo? Je, no, tak je to, pořád musíme vycházet z toho, že to je hra Vládi Suchého, to znamená, je to, nese to jeho jednoznačný rukopis a eurovka to je. A vlastně já si tu hru pamatuju ještě několik let zpátky, kdy tam ještě nebyly příšerky, ale byly tam pejskové a kočičky. Takže to nějaký útulek pro pejsky a kočičky. Postupně se to změnilo a teď mi tady zvoní telefon a já tak jsem ostuda, no, tak já to vypnu. No, tak to klidně vezmeme. Můžeme. Tak já se omlouvám. Já to buď vystříhnu, anebo tam bude přerušení. Já teda tady můžu zatím zatímco Pogo bude pryč, tak si tady hold udělám takový svoje preview do Čupkástu
Nemesis. Jak dlouho ti to bude trvat? Chviličku. Že my jsme tohle vlastně hráli v Plzni s klukama. Trošku jsme o tom povídali a já jsem od té doby docela dost o tom přemýšlel. Přijde mi, že to je vlastně takový ten typ hry, která vlastně ty pravidla sami o sobě jsou jednoduchý. Člověk, kdyby to bral čistě strategicky, tak se řekne, že je tam té náhody fakt hodně. Ale ve skutečnosti jakoby ty herní mechanismy slouží vlastně k vybudování té atmosféry a toho zážitku mezi těma hráči. Já se těším, až to... Klidně pojď. A jenom tady jsem to zneužil. Tak člověk musí zjít. Takže se moc těším, až to vyzkoušíme a jestli se i mě, stejně jako lidem, co to hráli u nás víckrát, potvrdí, že prostě té atmosféry je tam hodně. Každopádně, stejně jako v Nemesis, taky to Monstý se vlastně pečuje o nějaký příšerky. Bylo to nějak... On říkal, že to nějak bylo i motivovaný Pokémonem, vlastně Vláďa mi to říkal. Může to, nebo spíš možná ještě někdo to přirovnává k Tamagotchi. Jo, Tamagotchi. jo, to bylo před Tamagotchi. Vlastně... Tam ten princip je takový, že každý dostane nějakou příšerku na začátku, kterou někde jako našel. A příšerka je koděrka zasmutná a zanedbaná a špinavá. Takže potřeba ji umít, postarat se o ní, přidat jí nějakou zábavu k dispozici, nějakou prolízačku, takové věci. Je to jednoduchý princip, který fakt funguje hezky pro ty děti, třeba od těch 6 let nahoru. Myslím, že se hodně povedlo grafické zpracování. Říkám, teďka tady ještě tu krabici vlastně nemám, protože ty krabice původní budou až v SNu anglický, ale někdy zhruba v podobném horizontu by měly být k dispozici i ty český. Mm-hmm. Je možný, že třeba už na deskohraní tady v Praze budeme mít na vyzkoušení nějaký prototyp té české verze. Už jsi hrál tu definitivní edici, nebo ještě to dokončuju? Ne, to je to dokončený někdy od léta už, takže já jsem hrál samozřejmě nějaké prototypové grafice, ale hrál jsem několikrát už tu definitivní verzi té hry. Tak to mě mile potěšilo, tak ti dovoluji tady ukázat další hru a naplánoval si věc, na kterou já bych stejně teď se zeptal, takže jsme tak nádherně synchronizováni. A to je hra s docela unikátním názvem. Originále Slide Quest. Slide Quest, no. A Peli, jestli se nepletu. Myslím si to taky, že to byl on. Takže vyhrál to bude cenu opravdu za nejlepší název, který jste zvolili. A to je Rytíř Klouzek. Tak pověz mi, já se přiznám, že tohle mě nějak minulo, podle mě jsme o tom vůbec spolu nemluvili a já naprosto netuším, co to je, ale když jsem to viděl na vašem Facebooku, tak jsem si to tady jednoznačně potvrzuju, mám to tady napsaný, že jsem jako měl poznávat, že na tohle se chci zeptat, protože chci vidět, co to je. Je to hra původně od Blue Orange Games, je to taky dětská hra a je to hra kooperativní a taky je to hra na šikovnost. To budeš muset asi předvést, protože já nevím, co tam vlastně se má ukazovat. Tak, to asi budeme muset teda vendat, ono to chvíličku zabere, ale nebude to úplně moc. Dokonce to funguje tak, že z té krabice se to musí všechno vyndat, protože ta krabice samotná potom slouží jako ta herní plocha. Má to teda... Tady máme zajímavé vlastně komponenty. Takovou desku, která se potom do té krabice vloží, na ně se umístí potom takovýhle karton, po kterým se ten rytíř nakonec bude pohybovat. Tenhle ten, jo, s tou kuličkou dole. Ano, přesně tak. A tady jsou takovýhle 4 páky, které se umístí na kraji té krabice. A hráči vlastně pomocí nich budou naklánět tu plochu a tím rytířem procházet různé části nějakého království. Jo. Tady je nějaký start, jo? Tady je start, tady je jako jednička, postupně je to asi 20 úrovní, který ten rytíř musí projít.
A kromě toho ještě tady vedle vidíme, jsou tam nějaké překážky, zábrany, které se do té plochy dají. Tady tohle je ta první úroveň, takže tam není nic zvláštního. Postupně třeba v těch dalších úrovních se tam objeví nějaký zloduchové a bomby a věci, které ho překáží po cestě. Na začátku ten princip je jednoduchý. Ačkej, tak možná takhle. Dostaneme se tam. Hráči postupně naklání tu herní plochu a je tam nějaká linie, kterou jo, ten po té čáře musíme zhruba projet. Po té čáře by měl projet. Se musíme vrátit zpátky. No, jsou tam nějaké díry uprostřed, do kterých nesmí spadnout. Tady třeba prostě mezi tím kamenem a tou dírou by se nám mělo podařit projet. A super, a už jsme se takhle dostali dál. My jsme fakt dobrý. První úroveň teda byla zdolána. A pak těch úrovní je tu docela hodně. Celou hromadu, je jich asi 20 a postupně ta obtížnost se zvyšuje. Jsou tam právě nějaké příšery, které je potřeba tím rytířem třeba dostrkat do těch děr. Nebo jsou tam naopak darkovéhle dynamity, které tam stojí a nesmí naopak ten rytíř zvrhnout, protože když je zvrhne, tak ztrácí vlastně život. Tam je potom počítadlo životu, kterým se postupně, kterým se na začátku nastavíte nějakou obtížnost a potom postupně, když spadnete do díry nebo se vám vybuchne nějaká bomba a podobně, tak se ty životy odečítají. Takže je to úplně jiná hra zase. Ale co jsme ji zatím kde hráli a když jsme ji zkoušeli dali dětem do ruky, tak je opravdu hodně bavila, takže se na ně taky těšíme. Jo. Jo, je, hezky, to je, no. Mě to připomíná trošku Luny Quest, takovej styl jakoby hry, jako, která je úplně o ničem jiným. Prostě tady je sympatický, že to je vlastně kooperativní, takže si zahrajete s těma dětskama dohromady. Je to kooperativní, můžou to ty děti hrát spolu, že jo? Není tam nic, ani žádný pravidla složitý, takže úplně v pohodě si to ty děti zahrajou sami. A samozřejmě můžou to s nima hrát i ty rodiče. Je to taky baví. Tam přijde jedna jako zásadní výhoda, že tohle je typ hry, u který ty děti můžou být často mnohem šikovnější než ty rodiče. To určitě můžou být. Nebudu mluvit o tom, jak jsem to hrál se svými dětmi. Ale určitě by se to mohlo někdy stát. Tady určitě se hodně povedlo to grafické zpracování. Směřuju to někam jako k takovému tomu světu i počítačových her, takže si myslím, že i pro ty děti to bude hodně atraktivní. Z tohohle pohledu ne. A budou to mít rády a bude je to bavit. Za mě úplně jiná hra, kterou vlastně Blue Orange vydali někdy letos na jaře. Podle mě jakoby budou na celosvětový trh uvádět až teďka někdy v průběhu třeba podzimu, takže asi se o ní zatím nikde moc nemluvilo, ale v té kategorii těch dětských her hodně zajímavá věc, na kterou se taky těšíme. To už jsem ale říkal, už se zase opakuju. No, se furt na všechno těšíš a že máte skvělý hry, to samozřejmě to tady nikdo nic jiného nečeká. Každopádně, tato hra, už máme tady českou verzi, takže kdy se dostane na trh? Tohle je vlastně zase vzorek, který už máme z výroby. Ta hra dneska se někdy nakládá na loď, už je bude spíš naložená. Měla by se sem dostat někdy na začátku listopadu. Takže do Vánoc, tady bude bez problémů. 100% bude. To jo, to musí. Tady není žádný, není to Awaken Realms, takže tady není žádný důvod ke zdržení. Vy jste tuto hru nějak výrazně předtím oznamovali, nebo to byla jenom nějaká soutěž ohledně názvu? Mě to fakt úplně minulo. Spíš to bylo spojený, že jsme to oznámili s tím, že hledáme ten název. A je to tak, že dneska těch novinek máme poměrně dost, takže ta fronta je docela dlouhá. Takže snažíme se vždycky soustředit na to, co je zrovna nejblíž. Na cestě, co je nejblíž a určitě se dostaneme i ke Klouskovi. Mě teďko vytanula na mysli jedna věc, doufám, že ale to asi není nic proti ničemu, že vlastně se objevil dotisk záchranářů, že jo, a doby kamenný. No, dotisk záchranářů se objevil, ty mám dokonce vlastně přišli na sklad někdy dneska ráno zrovna. Takže ano, tam jsme obnovili řadu záchranářů.
nějakou dobu nebyli, teď jak sehnání, teď už zase budou. Dobu kamenou dotiskujeme pravidelně, tam žádný ani vlastně přerušení větší nebylo, takže tam letos ještě zase přijde nám další dotisk. Tam je určitě pro spoustu lidí bude zajímavý to, že nám přijde i rozšíření. To mě tak překvapilo, že vlastně jste se vrhli i do toho rozšíření. To znamená, že i u té doby kamenné je to jedna z těch takových výjimek, co potvrzuje pravidlo, že tam to rozšíření dává pro vás smysl? Nebo je to částečně servis těm fanouškům díhy? Tak je to obojí, ale tady určitě i to hledisko, že tam dá to rozšíření dává velký smysl z hlediska té hry. Mm-hmm. Jo? Pro lidi, kteří tu hru hrajou a kteří tu hru mají rádi, tak to rozšíření je tam hodně povedený. Jo? Tam je, že se to dá hrát ve víc hráčí? Nebo se pletu? To jsem tě zaskočil, já už si to taky nepamatuju přesně, co tam je. Tam jde o to, že tam je vlastně nový mechanismus, takový to obchodování s těma šperkama, překryje se část herního plánu, vlastně ta vesnice, jsou tam nový akce. Ale říkám, pro lidi, kteří tu hru mají rádi, což třeba je náš kamarád Jarek Kovařík, jeho velmi oblíbená hra, kterou pořád dokola hraje, tak ten tvrdí, že velmi oblíbený majitel Mindoku. Ten třeba ti řekne, že pro kohokoliv, kdo hraje dobu kamenou, tak to rozšíření je povinnost, protože prostě s ním ta hra se posouvá na vyšší úroveň, samozřejmě spíš hlediska nás jako hráčů, než že by to rozšíření potřeboval dokoliv, tak je ta hra potom zajímavější z toho hráčského pohledu, protože se tam nabízí další možnosti, jak hrát a vyhrát. Hmm. Takže bude rozšíření k době kamenné, jmenuje se stylově k cíli. Teďka dlouho nebylo, ale tam to nebyl problém na naší straně. Tam se to rozšíření vlastně nevyrábělo dlouho ani v originále. Mm-hmm. Spíš my jsme tak dlouho do toho šťourali, že nakonec se i někdo přidal k té výrobě a teďka se vyrábí to rozšíření znovu a zhruba někdy do měsíce taky by se mělo u nás objevit. Mm. Je to pro mě to je docela zajímavý, já třeba můj přesto jestli z toho furt dělal legraci, tak třeba můj vztah k době kamenný je podobný jako k Marzu, já ty hry jakoby nehraju, ale plně respektuju a to nemyslím jako nějak ironicky nebo fakt to tak jako je, dobu kamenou ještě víc, protože si myslím, že her jako doba kamenná není zas tak moc, vlastně je to takový vstup do strategických her i pro relativně mladý hráče až děti, že ty pravidla jsou přímočarý, jednoduchý, ta hra vypadá hezky. Jsou tam mechanismy, které mě i baví, typicky plodění jako nových členů kmene, to je prostě políčko, který mám rád. Jako. Tak byla to vlastně jedna z vůbec první her v tom žánru worker placementu, který potom se strašně rozjel a těch her byla spousta. Ta hra je už tady hodně dlouho, tady už nějakých. Mně se u ní hrozně líbí, jakoby pro mě to je třeba, když se bavím o náhodě ve hrách, tak to je pro mě takový ten jakoby jako světlej zástupce, nebo ten správný zástupce práce s náhodou, kde tam fungují kosky a přitom člověk nemá úplně pocit, že by byl jako vydaný na pospas jenom tomu, co mu padne na jedné kostce. To nesmíš házet jako já těma kostkama. Okay. Každopádně ty tak určitě ve své době ta hra byla úplně výjimečná. Byla to úplná špička, byla to jedna z nejlepších her, které tehdy byly a lidi to ocenili a mají od té doby rádi. Od té doby už se objevila her i v tomhle žánru třeba celá řada, ale zrovna doba kamenná si to svoje místo drží. Pořád dneska dává smysl jí hrát i mezi mezi celou tou záplavou těch nových her, který se tady objevil. Já teda jiný ale přístup mám záchranářům a musím říct, že mě neustále překvapuje, když si vzpomenu, když jsme se s tou hrou potkali poprvé, pamatuju si ten SN před mnoha lety, to už je fakt hodně dlouho, kdy jste to přitáhli. Já jsem viděl, jak ta hra vypadá, tak jsem tak jako pohodlivě na to koukal, že jsem to i na tom festivalu viděl a pak jsme to zahráli a ta hra mě jako naprosto ohromila, jak funguje. A dokonce jsem psal i autorovi, že jsem naprosto jako šokovaný, že se mu v tak jednoduchých mechanismech podařilo zachytit
vlastně ten pocit z toho, že člověk lítá po tom baráku a hasí ho, a on mi odpověděl, že vlastně zná i hasiče, jako respektuje ty lidi a že právě to byla jeho snaha a zároveň ta hra funguje skvěle. Je to výborná kooperativka, která zase funguje i s dětma. A to tak, že to není, že by to člověk s těma dětma hrál jako zhouzecnost, ale prostě si to užije i ten dospělý, i to dítě. Nečekal bys, vej, když jste přemýšleli o tom vydání, když jsme se tam v tom SNU o tom bavili, že se z toho stane taková naprostá stálice v tom vaší produkční řadě. Tak líbilo se nám to už od začátku, radost jsme z toho měli už tehdy, ale už to máme dlouho a opravdu to funguje pořád. Teď ale nějakou dobu už vlastně jsme záchranáře neměli a tam byl ten důvod, že to hodně lidí pořád srovnává s pandemikem a ty dvě hry se jakoby navzájem trošku, navzájem lezou do zelí. Tak, jako v tom, kdo si je pořizuje. No. Samozřejmě určitě spousta lidí má doma obě dvě ty hry a fungují pro ně obě, ale ta konkurence toho pandemiku tam je silná. Takže aktuálně k tomu přispělo to, že pandemik se přesouvá od nás pryč, že záchranáři mají volné pole a budeme se rádi soustředit na ně do budoucna. Doufám, že nám vydrží ještě spoustu dalších let. No, možná jako docela důležitá informace, kterou jako lidi, kteří nutně nesledují ty deskovky denodenně, že jo, tak vy vlastně s pandemikem končíte, protože to převzalo Asmodee. A vy teďko budete teda doprodávat skladové zásoby a může se stát, že pandemik prostě minimálně nějakou dobu nebude, že? Může se to stát určitě, tohle hrozí. Na druhou stranu tady ty informace, které my máme, jsou hodně nejasné. My vlastně přesně nevíme, co se jak stane. To bude, co přesně se stane, to je něco, co si musí vyřešit někde mezi sebou Asmodee a Blackfire. A my jsme tam jenom takovej divák v tomhle směru. A zatím takže teda pandemik jakoby máte? Pandemik máme, ale zatím je skladem, ale určitě už ho dneska nemůžeme dotisknout. To znamená, to, co máme, prodáváme a předpokládáme, že nějak třeba v průběhu příštího roku se objeví na trhu pandemik od Blackfireu. Ale nemáme žádnou zprávu o tom, jak to bude reálně, jak se to přesně stane. No okej. To vás samozřejmě mrzí, že jo, pan? Určitě nás to mrzí. To je zase jedna z těch her, které tady jsou dlouho a lidi mají rádi. I když třeba pokud máme nějaké zprávy ze světa, tak na spoustě jiných trhů ten pandemik je ještě výrazně větší fenomén než tady. U nás, opravdu. U nás ty fenomény jsou vždycky nějak jako trošku posunutý proti tomu, co jsou. Je hodně takových her, který jsou jinde opravdu úplnej top a tady u nás se třeba skoro neřeší. Pandemik tady u nás funguje dobře, lidi ho mají rádi, ale když se podíváme na nějakých jiných zemí, tak tam třeba ty prodeje jsou nesrovnatelně vyšší. Je to tam taková prostě opravdu zásadní hra, jedna z těch vedoucích her na trhu třeba i v porovnání se všemi ostatními hrami, což tady u nás vlastně nikdy nebylo. Tady to vždycky fungovalo dobře, ale nikdy to nebyl až takový fenomén. Kdybyste to vzal třeba za poslední rok, jsi schopný vypíchnout nějakou hru z té vaší produkce, která fakt prostě vyčnívá na ty ostatní z hlediska úspěchu? Teď myslím jako spíš těch hráčských, samozřejmě vy máte i hry takovýho jakoby formát, já nevím, tak vy máte, že jo, příběhy z kostek, jo, nebo máte celou tu řadu smart games, o který by se dalo asi mluvit buď v kontextu jednotlivých titulů, nebo vůbec celý tý řady, tady za náma je vidět, že těch titulů máte fakt hodně, ale když vemu spíš ty hry, o kterých se bavíváme spolu, je tam něco, co zafungovalo dobře? Dalo by se to vzít z řady různých směrů, určitě bych chtěl říct, nebo tady zmínit hru Desítka. Což je vědomostní hra, teda, ale velmi dobře přijímaná právě i těma nejzavilejšíma hráčema. Takže to je nějakým způsobem hra, která
vyčnívá na tom trhu mezi těma ostatníma. A pokud bychom se... Možná od ní neutíkej. To je docela dobrý, že jsi ní zmínil, protože v té souvislosti máte vlastně jednu novinku, která se blíží. Zase se upřímně přiznám, zapomněl jsem termíny, protože je toho fakt moc, ale... Ty termíny se i průběžně mění a novinka desítka Česko, což je vlastně úplně stejná hra, tam se pravidlově nic nemění, jenom prostě ta krabička má jinou barvu a je naplněná úplně novou sadou otázek, které se týkají České republiky a věci kolem ní, tak nám nejspíš na sklad dorazí už tenhle týden. Velmi brzo se začne propracovávat do obchodů. Já teda musím za nás potvrdit, že to je první znalostní hra, ke které se vracíme. Já jsem jako třeba respektoval nějaký předtím, jakože byly OK, ale prostě jsme nevytahovali znova. Ale desítka prostě i v naší psychopatické Twilight Imperium strategické skupině bývá dost často takový ten jako finální filler, že to vytáhneme. Pravidla teda moc neznáme, prostě si to... Ne, tak to kecám právě, že oni... Ne, to jsem vlastně teďko i řekl docela nepravdu, protože vlastně ta hra má jako jednoduchý pravidla a je to první znalostní hra, kde mi přijde, že bodování dává naprosto jednoznačný smysl a používají ho všichni. Tak spíš obvykle ty vědomostní hry opravdu byly jenom kartičky s vědomostními otázkama s něčím k tomu přidaným. Tady se opravdu povedlo, že to je ta hra, že to se to na nic nehraje, ale funguje to jako ta hra. Tady ten ohlas, že podle řady hráčů je to nejlepší znalostní hra, která se tady zatím objevila, ten se opakuje a s tím souhlasím. Jsme za něho moc rádi a samozřejmě budeme se snažit nachystat i další hry do té řady. Hodně času jsme strávili nad těma otázkama z toho Česka, aby to dávalo smysl, aby to prostě nebylo jenom nějaký pokračování té řady ve smyslu, opravdu je tam úplně nová sada všech těch okrů a otázek. Mm-hmm. A mě osobně se líbí, mám taky tyhle znalostní hry rád, takže doufám, že se bude líbit i všem, kdo si desítku budou hrát. Já teda, mimo toho herního mechanismu, tak to, co je podle mě u ní zásadní, je že ten mechanismus, jak se tam na ty otázky odpovídá, může neskutečnou variabilitu toho, na co se ptáš. Já z toho, co si pamatuju, tak je to vlastně hra, ve které nejsou okruhy. Prostě každá ta karta je vlastně sám o sobě jeden okruh. Každá karta to vlastně je ten okruh. Snažili... My to tak i prezentujeme, jo? Že vlastně máme 200 okruhů a v každém tom okruhu 10 otázek, takže celkem 2000 otázek a odpovědí. Takže i tohle jste se snažili jako dodržet prostě v tom Česku. Ano, jo. Tam je super, že odpověď na otázku nemusí být jenom jako čistý text, ale může to být ano, ne, nebo to může být třeba barva. Číslo, jo. Pořadí. Jo. Ten systém je úžasně variabilní a snažili jsme se hodně o ty otázky z toho Česka. A sám jsem jako tím ten čas trávil, jakože to je taková moje slabost tyhle znalostní hry, tak určitě mám na tom i taky nějaký podíl na těch otázkách, i když ne určitě ten hlavní, to dělalo několik dalších lidí. Ale sám ty otázky se mi líbí, co tam jsou a doufám, že se budou líbit i všem, co to budou hrát. A budu rád, když nám to dají lidi vědět, jestli se jim ty otázky líbí nebo ne. Tyran vedlo, co si žije v Čechách. Tak jo, hele, už jsme nějakou chvíli něco neukázali, tak chceš tohleto? Nebo tohleto? Tohleto asi. A nebo ty man? No, ty můžem taky. Dobře, tak pro ty nedošáhnu, tak začneme tímhle. Já si je zatím nachystám. Tak. Tak povědej. Tak kdybych měl říct, kterou hru jsem hrál teď za léto nejvíckrát, tak je to možná absurdní, ale je to Lama. To je pro mě taková jako hodně záhadná hra. Je to odporně ohrané. A to ano, no, je to tam vidět. A to máme teda dvě, ale obě dvě vypadají stejně, takže to se omlouvám, ale prostě se to fakt hodně hrál. Tahle hra je strašně jednoduchá. Tam jsou prostě čísla od jedničky do šestky na těch kartách.
od každého toho čísla je tam stejně, to je jednička, sedmička tam není. Aha. Protože tam sedmička není, tak nevadí, že jednička vypadá trošku jako sedmička. Okay. Místo sedmičky je tam totiž lama. Uhum. Která je tak trošku sedmička a tak trošku nula a taky tak trošku uhum. Desítka podle toho, kde zrovna v té hře se vyskytne. Ten princip je úplně jednoduchý. Uprostřed je balíček a každý má hráč má karty v ruce a hraje postupně na ten balíček. A když tam je prostě trojka, tak já na tu trojku buď můžu zahrát trojku, anebo můžu zahrát čtyřku. Nemám vůbec jinou možnost. Pokud nemůžu kartu zahrát, můžu si kartu dolíznout z balíčku, a nebo už můžu říct, že hrát nechci a ty karty si složím před sebe a oni si mě potom započítají jako trestní body. Mm-hmm. To je vlastně celé, to jsou vlastně celý pravidla. Jo? Kromě toho, že lama se hraje na šestku a na lamu se hraje zase jednička, když ti lama zůstane na konci hry v ruce, tak je za 10 trestních bodů. I pro mě je to fakt velká záhada, protože na první pohled to vypadá strašně primitivně a hloupě. Mm-hmm. Ale když si k tomu sedneš a tu hru si zahraješ, tak pak zjistíš, že třeba si strávil 2 hodiny tím, že hraješ lamu pořád dokola, protože je to zábava. Já jsem na to teda zvědavej, ty jsi mi to vyprávěl už minule a je teda fakt, že moje nedůvěra stále není úplně zlomená. To já ale... úplně chápu, já to, kamkoliv to přinesu, tak tu nedůvěru se tam snažím jakoby přenést trošku, protože jo, no, minule jsem to vzal právě třeba na Kubertovo hraní, což jako je místo, kde se scházejí opravdu takový ty zavilí hráči, který prostě se tváří, jako že nehrajou žádnou hru, která trvá méně než 3 hodiny. Ale i tam jsme si zahráli lamu a je tam to ty lidi hodně bavilo. Jo, a baví to prostě lidi, kteří samozřejmě vůbec nikdy žádnou hru nehráli. Jo. Já mám zkušenost, že jsme to vzali ke kamarádce mojí ženy, kde byla ona a její děti. A já už mám teďka od ní objednávku asi na 6 kusů té hry. Pro jejich celou jako širokou rodinu. Jo. A to jsme to tam měli jenom na víkend u nich. Jo. Tohle by mohl být fakt jako velký fenomén, protože to je opravdu přístupný úplně všem a ač to třeba na první pohled tak nevypadá, tak je to extrémně zábavná a fungující hra. Vlastně byla nominovaná dokonce na cenu Spiel des Jahres letos. No ono to je asi jeden z... Vy jste to znali už předtím, nebo... My jsme to už předtím znali. Ale vlastně jsme to předtím nikdy nehráli. Jo takhle, vy jste ji měli na vyzkoušení, ano, ale až ta cena vás... bez mučení, že opravdu v té záplavě her tohle byla jedna z těch, který zůstaly stranou. Aha. A až ve chvíli, kdy se tam opravdu takhle objevila, tak jsme se k ní vrátili a opravdu nás kolektivně hodně překvapila. Že vlastně vevnitř ta hra je úplně jiná, než vypadá zvenku. Já teda se přiznám k jedné věci, jo, že takhle firma Amigo, že jo, je prostě věkovitá firma, která je známá vydáváním takovejhle her. A oni mají i ten styl těch krabiček je docela nezaměnitelný. Jo. Němci, že jo, to dobře znají, ale myslí, že i jako český zákazník na tuhle lamu a tuhle krabičku bude reagovat ochotou to vyzkoušet, když nebude mít kamaráda Poga, který by mu ukázal, že ta hra je opravdu skvělá. To bude pro nás velká výzva, abychom to těm lidem ukázali tu hru. Jo. Zatím ta zkušenost je taková, že komukoliv tu hru ukážeme, tak je z ní nadšenej. Ale spousta lidí tam má tu nedůvěru a řekne, to hlavně ty hráči, že jo, takováhle hra, na to ani nesáhnu, ani půlmetrovým klackem, že jo. Ale prostě říkám, vyzkoušejte to, zabere to 5 minut a pak uvidíte, no. Nás to fakt hodně překvapilo, hodně to funguje, jo. Ale Amigo zase taky vydalo zajímavý hry, jo. Jo. V těch karetních hrách, jo, třeba taková 6. bere, to je prostě klasika v tomhle žánru. Pro mě která, Fazole třeba. Do dneska funguje. Fazole třeba, to já bych osobně úplně nejmenoval, já, ale to už je zase já, můj přístup negativní, nemám, tohle není zrovna moje oblíbená hra, jo. Takže Amigo určitě má za sebou řadu zajímavých her a
tohle je další z nich. No, a lamy jsou prý teď moderní, jsem slyšel. To jsem taky slyšel. A třeba ale moje... ty jsi je měl v oblivě dávno předtím, než byly moderní. To ano, ale tak třeba teďka moje dcera 10letá neustále prostě řeší lamy a potřebuje trička s lamou a všechno s lamou, protože lama prý jako teď je trendovní. Tak. To si asi říkáme, že to by tu nedůvěru mohlo se k nám na venkov ještě na venkov nedostalo. Já jsem si říkal, vám se dostala tancující lama. Ano, to je, ty jsi to viděl. Ne? Kdo to neviděl? Dobře, ale když se na to můžeme těšit, protože já se přiznám, že jsem myslel, že když si tady budeme teď na podzim povídat, že už jako tady budu mít českou verzi a pořád tady mám tuhle tu tvoji odpornou ošuntělou starou půl roku. No. Lamy jsou trošku pomalejší, ale měli by tam dorazit někdy na začátku října a tady musím říct, že to směřujeme hodně k deskohraní, protože to je přesně to místo, kde to kdokoliv, kdo přijde, si může zahrát lamu. A nebo bychom mohli udělat třeba lamistrovství a podobné věci. Takže doufáme, že do deskohraní, to znamená někdy ten první týden v říjnu, nám doběhnou všechny lamy. Abychom je už mohli ukazovat. Dobře, tak já holt ještě chvíli počkám. Teda uvidíme, jaký boj svede lama s milostným dopisem a skabů. Protože v malých hrách jako pro nás zatím nepřekonané, ale vychvaluješ to tak, že to možná bude zdatný konkurent. A je to zase jiná hra než milostný dopis, ale pro spoustu lidí ještě zábavnější. Tak, tady máme ještě pár novinek, tak určitě, když jsme se vrhli na ty karetky, tak bych ukázal tyhle ty dvě. Tři, jako tohle. Dvě a půl. To je dvě a něco. Dvě a něco. Reálně, jestli tohle má smysl tady ukázat, asi, jenom kvůli asi těm ne. Kódům. Dobře. Tohle je vlastně, jakým kódům? To je display, na kterým ty hry budou. Hra se jmenuje Sherlock. Je to vlastně taková rychlá, krátká detektivní hra. Karty asi, nevím, možná nebudu. Já to nebudu prolistá, jenom jsem chtěl ukázat, že tady vlastně vevnitř jsou pravidla a balíček karet. Jo. Nemám to vyspoilerovat, že bych to tam takhle proházel. To asi ne, protože ta hra právě pracuje s tím, že všichni hráči nemají všechny informace. Aha. Jo. Je to detektivní hra, to znamená, my řešíme nějaký detektivní případ, zabere nám to zhruba třeba hodinu, a může to být i ve větší skupině lidí. Mm-hmm. Funguje to tak, že každý hráč má v ruce nějaký karty a z nich ví ty informace, ale ostatním z nich může sdělit jenom část těch informací. Jsou tam přesně na těch kartách zvýrazněný slova nebo nějakým způsobem umístěný slova, který já můžu říct ostatním z těch karet, který držím v ruce. A když jsem natahu, vykládám kartu buď doprostřed stolu, otevřeně, v tu chvíli už tu informaci z té karty mají všichni. Mm-hmm. Nebo naopak kartu musím zahodit s tím, že tu informaci budu mít do konce hry jenom já. A je tam pravidlo, že v tom zahazovacím balíčku musí být nějaký počet karet na konci hry, jinak prostě hráči prohráli definitivně. Mm-hmm. Jo. Je to zhruba na hodinu času. Jsou to zajímavé detektivní případy a na konci, když si probereme ten balíček těch karet tímhle způsobem, tak se nás ta hra vlastně zeptá na nějakých 10 otázek a podle toho, jak na ty otázky odpovíme, tak nás potom ohodnotí, jak jsme dobrý, jak se nám to dobře podařilo vyřešit. Dobře, a tadyhle na krabičce vzadu je napsáno Start Here. Your investigation, scan this code a na české verzi naskudnujte QR kód a zahajte vyšetřování. Co si pod tím mám představit? To bychom tady možná mohli pustit. Jestli máš nějaký skener těch QR. Mám nějaký internet tady mám. Tak to zkus. Každému tomu případu je nějaký textový úvod, který je potom vlastně možný i nahraný i v podobě, možná tady, jelikož tady jsou ty původní anglický, tak se dostaneš na anglický text, ale tady na tom displeji už jsou ty český. Takže třeba zkus tady tenhle kód a schválně, co to udělá. Jo. Mm-hmm. Mělo by to přehrát nějaký audiosoubor. To by bylo dobrý, kdyby vám to hackli a byl tam virus.
A je to vlastně nějaký úvod do toho případu. Tady pustím ještě zvuk, který nás nějak uvede do toho, co se bude dít. Denní zprávy z 25. srpna 1923 začínáme tragickou novinou. Slavný archeolog a průzkumník Edward K. Ty, kdo to namlouvá? No, to namlouvali různí lidé a tohle třeba konkrétně je jedna osoba, která dělá zpravodajku v Českém rozhlase. Protože to fakt zní opravdu jako člověk, který ty zprávy čte. Ano, jako, no. Proto jsem tě navedl zrovna na ten konkrétní kód, protože tam je to takhle hezky. Mm-hmm. Jo, takže tady vlastně pro každý případ je jenom jeden takhle audio. Pro každý případ je jeden audio soubor. Je to, není v něm skrytá žádná část té detektivky, je to jenom vlastně nějaký úvod do toho případu, co se tam stalo. Všechny ty indicie, které potom v té detektivce je potřeba najít, tak se nachází na těch konkrétních kartičkách. Mm-hmm. A hrát je, říkám, je to jednoduchá hra, nehledejte v tom tamhle detektiva dlouhodobé, velkolepé, hluboké hraní. Je to spíš určený pro lidi, kteří si chtějí zahrát jednodušší hru, kteří si chtějí prostě zahrát něco zajímavého, třeba za tu hodinu času zhruba. Taky ta krabička bude stát do 200 korun, je to určený takhle, ne pro nějaký velkoletý hraní, ale prostě pro hraní takový, do kterého se může zapojit kdokoliv. Ty případy se myslím povedly, zatím jsou tyhle tři, ale ve světě už je asi 9 těch případů, takže doufám, že i u nás se budou postupně objevovat další. Je to zase nový princip, který hodně zajímavě funguje, taky jsme hodně zvědaví, co na to lidi budou říkat. Mně teda nenapadlo srovnání s detektivem, ale spíš kdybys to srovnal s Kronikou zločinu, což je teda taky vaše detektivní hra. Dá se to nějak jako nějakým způsobem porovnat, srovnat? Určitě by se to porovnat dalo. Tady kromě toho, že se dá tím telefonem přehrát ten zvukový záznam, tak potom už tam žádná aplikace ani žádný elektronický zařízení nefiguruje v té hře. Všechno vlastně je na těch kartách. Mm-hmm. Takže to určitě rozdíl velký. Ale jinak je to nejspíš určeno pro podobný spektrum lidí jako Kronika zločinu. Takový odlehčenější. A jako jsou to detektivní případy trošku odlehčenější, není to není hardcore. Přesně tak, není mm-hmm. jsou tam žádný jako mrtví děti a podobné věci, které by někoho mohli odradit. No to bych chtěl teda reagovat svým nesouhlasem, ale nechci spoilerovat. Každopádně, tohle si pamatuju, že o tom jsme nejen mluvili, ale vy jste to i jakoby týsovali, že jo, na svém Facebooku a tohle myslím není daleko, tohle to se taky chystá na deskohraní? Chystá se to taky na deskohraní, zhruba přelom září a dne, nám to má dorazit, budou tady mám ty případy jenom dva, budou všechny tři. Mm-hmm. V české verzi. Mm-hmm. A jsme hodně zvědaví na to, jak se jim bude dařit. Předpokládám, že plán je takový, že když to bude fungovat, vydáte i ty další. Přesně, tam asi není moc o čem. Je samozřejmě možný, že budeme se v nich nějak přebírat. Jo? Tady teď víme, že tyhle první tři se povedly, že fungujou. A budeme mít vlastně ještě takový čtvrtý případ, který budeme používat jako promo. Mm-hmm. To znamená, že pokud by to někdo chtěl vyzkoušet, ale bylo by mu líto si to kupovat, tak by mělo být poměrně snadný od té chvíle, když ty hry budeme mít tady, tak by mělo být poměrně snadný někde na nějaký naší akci nebo u nějakých obchodníků s hrama a podobně dostat ten promo případ, který je vlastně plnohodnotný případ, akorát není v krabičce a pravidla má jenom online, ale ty karty jsou tam úplně stejně. A je kraťoučky. No, je to vlastně plnohodnotný případ, stejný jako tady tyhle. Fakt jo? Ano. Jo, je tam nějaký 32 karet v té krabičce, tak aha, i v tom promo případu a bude, ale docela to nám nabídli takové zajímavé podmínky za to, že jsme mohli si objednat k tomu poměrně dost tady těchto promo balíčků. Takže určitě se někdy, až ten šavok se tady objeví na začátku října, tak se nestýďte zaběhnout k nám na nějakou do kavenu. Akci, třeba na to diskohraní, nebo do kavenu, nebo kdekoliv jinde, kde se hry propagují a prodávají. Mm.
tam byste měli narazit na ten promo případ a můžete si to vyzkoušet, že to funguje opravdu hezky. Když jsem se tu otřel tu kroniku zločinu, tak to samozřejmě bylo předpojaté, tendenční, nebo nevím, jak to přesně říct, ale i tuhle otázku si ode mě musel čekat, protože ty moc dobře víš, že mě se kronika zločinu jako líbí. Já jsem odehrál vlastně všechny případy z té verze, kterou jste vydali. A otázky, které se nabízí, je, jak to vidíte s případným dopřeložením těch, já nevím, jak tomu říct, no, to nejsou ani bonusový, že jo, scénáře, ty aplikace jsou nějak placený. A druhá věc je, jak ke kronice existují dvě rozšíření. Jedno se jmenuje Noir, druhý se jmenuje nějak, myslím si, to je Of Angels nebo něco takové. Já myslím, že to je Welcome to Redview. Jo, Welcome to Redview. Můžeš k tomuhle něco říct, jak se daří samotné kronice, jaký na to máte ohlasy? A... Ohlasy máme zatím dobrý, tam samozřejmě uvidíme směrem k Vánocům, tam se asi rozhodne na tom, jestli ta hra opravdu bude úspěšná i z toho prodejního pohledu sama o sobě. Já můžu dneska říct, že ty případy, co jsou online k zakoupení, tak některý z nich už se překládají dneska. To znamená, by se měli ještě určitě do konce roku tam objevit český verze. Tak to je výborné. Několik se jich teďka překládá. To bude další rozšíření v tuhle chvíli. Nic k ním neřeknu. Mm-hmm. Protože vlastně nemáme ani od těch Lakida Games žádnou pořádnou nabídku na to. Oni to podle mě teďka až někdy uvádí na trh. A určitě se s nima uvidíme v SNu a pak bychom mohli vědět víc. Mm-hmm. Takže letos určitě ne a příští rok si myslím, že není žádný důvod, aby když se tady se aspoň jedno z těch rozšíření tady neobjevilo. Tak to je super, no. Tak jo, tak šáhnem po jedné věci, na kterou se přiznám, že jsem úplně zapomněl. A ona se zase vynořila ze stínu. A to je Carnival Monster, jestli se to tak bude jmenovat česky. Česky se to bude jmenovat Obludárium. A je to tady asi takové to exkluzivní oznámení, které zatím nikde jinde nepadlo. Když tady zrovna vlastně dneska, když tady natáčíme, tak se nejspíš u nás na Facebooku objeví nějaký teaser, něco, co to oznámení předejde. Mm-hmm. Hra Carnival of Monsters, neboli česky Obludarium. Určitě pro řadu lidí bude zajímavý, že autor je Richard Garfield. To asi není třeba představovat. Hodně si to lidi můžou spojit právě s hrou Magic the Gathering i přes ilustrace na kartách, protože ty autoři té hry oslovili některý ilustrátory vlastně původních karet Magicu a ilustrace na kartách si myslím, že stojí za to. Tady máme nějaký právě vlastně země, tohle je nějaký pomocník a hlavně jsou tam teda ty příšery nebo monstra, ty budou na většině karet. Jestli si dobře pamatuju, tak tohle nebyla nějaká extrémně složitá hra karetní, která by, i když si ten Magic zmínil, která by Magic jakoby kopírovala v deskoherní podobě, ale právě naopak by to mělo být docela dost přístupný. Že? Je to hodně přístupný, tady určitě se to blíží spíš těm pozdějším hrám, který vyšly z pera toho Richarda Garfielda. On asi třeba uvědomil teďka Bunny Kingdom, což byla vlastně taky jednoduchá hra založená na draftu a ten draft je i tady. Tady se vlastně jedná o čistý draft, to znamená hráč dostane do ruky 8 karet, jednu si vybere, další pošle dál a skládá vlastně nějaké svoje obludárium, to znamená snaží se pochytat ty nejhodnotnější příšery, k tomu potřebuje právě nějaké ty země neboli kraje, ve kterých taky ty příšery chytá. Mm-hmm. To vlastně myslím, že nebudou úplně zajímavé karty. Můžete si vzít dluh? Půjčky, ano, můžete si vzít dluh a už ho nemůžete nikdy do konce hry splatit, jenom za něho na konci hry ztratíte body. Mm-hmm.
Je to hodně jednoduchý princip, tady tohle jsou právě ty kraje, každý ten kraj přináší nějaké vlastně body, které jsou tam označeny jako body průzkumu, a když ten kraj mám, tak potom v něm můžu chytat ty příšery. Takže když třeba budu mít tady dvoje hlubiny, tak tam můžu chytit příšeru z hlubin se silou 2. Mm-hmm. A když mi přijde do ruky v tom draftu, tak já si ji můžu vlastně nechat a umístit si tady do těch krajin. Kromě toho tu kartu si můžu jakoby schovat stranou. Čili vlastně když budu mít třeba příšeru se silou 4, tak si můžu zaplatit jeden peníz a tu příšeru si schovat stranou a ulovit ji někdy později, když se mě vlastně podaří dozbírat ještě další karty těch krajů. Tohle jsou nějaké sezóny, vždycky v každém kole a má nějaký druh těch příšer zvýhodněný, že si je snažíme chytat víc. A je to taky rychlá hra, hrajou se vlastně 4 kola, v každém kole hráč dostane 8 karet a ty se prostě protočí kolem toho stolu. Tohle je vlastně centrální board, který slouží především jako pro přehlednost a pro to, aby všechno mělo svoje místo, jinak vlastně se na tom boardu nějak nepracuje, pracuje se hodně jenom s tím, že si hráči posílají karty mezi sebou a každý si je skládá k sobě. Jsou tu i kostky? Jsou tu i kostky, na kostkách jsou takové klece, neboli taky lovci těch příšel. Některé příšely totiž nejsou úplně přívětivé a mají na sobě takové symboly, kterým se říká běsnění. Aha. Tak nevím, jestli tady zrovna nějakou takovou najdu. Jo, tady mám třeba tady nějakého morského obra, je to tam vidět. Jo, je tam takový symbol červené tlamičky zubaté. To je to běsnění, který já vždycky na konci kola musím vyřešit, když chytám příšery tady s tím symbolem, tak musím na ně mít ty lovce nebo ty klece, který můžu nazbírat i nějak jinak, ale potom si ještě můžu hodit na těch kostkách. Takže je tam nějaký prvek náhody i v tomhle. Ale je to jednoduchá hra, úplně čistý herní mechanismus, bez nějakých zbytečných komplikací. Krásné obrázky na kartách. Taková spíš taky rodinná věc, nebo pro hráče lehčí věc. Není to nic překombinovaného, ale myslím, že se jim to hodně povedlo. A mimochodem vydává to v Německu taky Amigo. Ale původně je to americká hra. Původně je to tohle, původně spíš si myslím, že ten první impuls tady vyšel z toho Německa. Tohle je teda nějaká americká verze, nejspíš nějakého jejich amerického partnera. A říkám, česky se to bude jmenovat Obludarium a taky už to bude letos. Někdy v průběhu listopadu by mělo Obludarium dorazit k nám. Máte docela našťouchaný ten závěr toho roku. No, tak asi v tom nejsme úplně sami, myslím si, že to se spíš jenom přidáváme k takovému celkovému trendu. Kromě je potěšitelný, že to nevypadá složitě, že to je zvládnutelný. Určitě je to zvládnutelný, je to bez problémů úplně rodinná hra. Třeba děti kolem těch 8-10 let si to zahrajou už úplně v pohodě. Je tam nějaký počítání, to na konci hry se sčítají body, když máš třeba kolem stovky, takže menší děti asi ne, ale těch 8-10 let už úplně v pohodě a pak samozřejmě dospělí hrá zhruba na 3/4 hodiny. Jo, je tam zase ten princip toho draftu, který to strašně urychluje, všechno se děje naraz a není problém to sledovat. Ta krabice je docela velká, tam se počítá s nějakým rozšířením? Netuším to, vůbec to netuším. Už se mě na to dokonce někdo ptal, když jsem mu tu krabici tady ukazoval. A já to podle mě předtím nebyl. Vůbec to netuším. Určitě nebylo zatím oznámený. Ale tak těch karet je tam hodně, odpovídá to tomu, jak se takovýhle hry dělají. To je taková standardní distributorská odpověď, těch karet je tam hodně. Tak jo, tak na to jsem zvědavej a já se přiznám, že jsem fakt mě to se úplně vykouřilo, ty jsi to minule ukazoval nějakým prototypu a tak jsem docela rád, že to jako nakonec opravdu vyjde. No. Tak ono vlastně nikde to ani nebylo moc zatím vidět, jo? Na prvním geeku už se to dneska najít dá. Já myslím, že oni to představovali poprvé vlastně na Gen Conu teďka v létě pro ten americký trh, ale pro evropský trh to bude představený až na veletrhu v Essenu, takže ta česká verze bude hodně, hodně brzo po té německé, která by se tady taky mohla objevit. Dobře.
Tak, máme tu poslední dva kousky. A jeden je hra, jejíž jméno si vyslov sám, protože to mně přijde, ty jsi to podle mě trénoval. Hra, jejíž jméno nesmíte vyslovit. Ano, nelze vyslovit. Takže tady máme německou verzi krásné hry Quacksalber von Quedlinburg. A ty jsi hlavně jako mě upozornil na to, že to nejsou vymyšlený stupidní německý slova, ale že to opravdu existuje. Ano, opravdu v Německu existuje město Quedlinburg. Ač je to na první pohled neuvěřitelné, tak je tomu tak. Dokonce je to památka UNESCO, je tam hrad a nějaké krásné hrázděné domy. Prý je to docela známé, ale já musím říct teda, že jsem o tom nikdy neslyšel, dokud jsem nedělal tuhle hru. To Quacksalber je něco jako šarlatání, až na to, že to nemá nějaký jako negativní podtext nebo negativní konotaci, že by to byli zlí šarlatáni, ale jsou to spíš takový hodní šarlatáni, mňoumové a nekňubové, kteří něco míchají v kotlících a ne úplně vždycky jim to vyjde. Mm-hmm. Tohleto hru vy jste oznámili, že už jakoby plánujete vydání a hledáte teďko pro ní vlastně název? Ano, tady jsme vlastně, možná už jste ho našli. Tady jsme už v roce 2020, mm-hmm. takže, ale ne úplně daleko, takže někdy začátek příštího roku. Ano, hledali jsme název, aktuálně ještě nejsme úplně definitivně rozhodnutí, ale vypadá to, že se to bude česky jmenovat Kvedlalové z Quedlinburgu. Oh, okay. Což je podobně nevyslovitelné, jako ten originální. Tady je nějaký velká... Jsme přemýšleli o tom na, slově šarlatáni v tom názvu, ale když jsme se o tom bavili, tak to má ten negativní podtext, který bychom tam neradi měli. Tak tady vypadá, že velká část té hry spočívá v míchání nějakých různých ingrediencí, jestli se napletu. Jednoduše osvětlil mechanismus té hry, tak tady to vidět. Vezmu do ruky toto, což je teda pytlík. Ano. A musím teda tady použít oblíbené slovo svojí ženy, ta hra má mechanismus pytlík building. Ano. Neboli z angličtiny back building. A ten princip je takový, ty máš něco v pytlíku. Já v pytlíku něco nemám. Tady mám nějaké žetony. Tak to už máš, to vypadá, že tvůj pytlík je nachystaný na začátek hry, protože tohle jsou přesně ty žetony, které máme v pytlíku na začátku a postupně je vytahujeme, takže nevidíme a já sem rovnou přidám ten kotlík a představím si, že sáhnu do pytlíku a vytáhnu z něho žeton. Dýně. A takhle ho potom umisťuju. Podle toho čísla vždycky o tolik políček dá, kolik takže jedničku o jedna, dvojku o dva, trojka by byla takhle o tři. Mm-hmm. A postupně do toho tahám z pytlíku do kotlíku a zásadním prvkem jsou tady tyhle bílý bobule, který nejsou úplně dobrý tam v tom kotlíku jich mít moc, protože když tam budu mít vyšší součet než 7 těch bílých, tak mi ten lektvar vybuchnul a není to úplně dobře. Popálení třetího stupně... Takže je tam ten prvek push your luck, to znamená, že vytahuju z toho pytlíku, dokud chci a dokud mě nezastaví výbuch. To, že mi to vybouchlo. Ale ani to nemusí být úplně špatně, protože i když mi to vybouchne, já pak něco dostanu. Hraje se vlastně 9 kol, že 9krát takhle z toho pytlíku vytahujeme a ten výbuch znamená hlavně to, že já si můžu vybrat jenom něco. A když mi to nevybuchne, dostanu i peníze na nákup dalších žetonů, i body za to. A když mi to vybouchne, tak si můžu vybrat jenom jedno z toho. To znamená, když mi to vybouchne v prvním nebo ve druhém kole, to vůbec není problém, protože stejně vlastně ty body tolik nepotřebuju a potřebuju ty peníze, takže si vyberu jenom jedno z toho. Takže můžu někdy hrát na to, že mi to vůbec nevadí, že mi to vybouchne. Všichni tahají zase z toho pytlíku naraz, to znamená, ta hra hodně hezky běží a funguje. A je tam nějaká interakce? Třeba moje děti baví extrémně, to je teďka jedna z jejich nejoblíbenějších her. Ale zase baví tady kolegyně některé třeba u nás v Mendoku a spoustu dalších lidí. Interakce mezi hráčema,
tam je minimální, je tam něco to, že vlastně ten, komu se podaří dostat v tom kotlíku nejdál, tak má nějakou bonusovou kostku, to znamená, tam trošku sleduješ, co ostatní dělají, ale jinak si snažíš hlavně vařit svůj lektvar a uvařit ho co nejlépe. Tohle jsou nějaký způsoby bodování určitých věcí? Ne, to zle trošku je něco jiného. Tohle jsou vlastně efekty těch jednotlivých žetonů. Že, když se podíváme teda třeba tady na ty fialový, duší dech, tak tady vidíme dvě stránky takhle té knížky a na druhé straně vidíme zase další dvě stránky. Pokaždý se jedná o ten stejný žeton, ale on má pokaždý jiný efekt. Jsou tam vlastně čtyři sady těchto knížek a v každé té hře je jenom přítomná jedna ta sada. Znamená, jsou tam jakoby čtyři různé hry v jednom, že já když si vyberu tuhle z tu jednu, tak vím, co tenhle žeton bude dělat. Ale v příští hře, když budeme hrát s touhle s tou stranou, tak ten stejný žeton má jiný efekt. Jo, tam je fakt hodně vysoká variabilita v tom, že ten tady prostě duší dech nedělá vždycky stejnou věc, ale podle toho, kterou z těch sad si vyberu, tak ty žetony dělají. Je to nějakým způsobem vybalancovaný nebo i propojený, že třeba jeden druh žetonů ovlivňuje jiné. Jsou tam vlastně čtyři předdefinované sady těchto knížek, které nám určují efekty těch žetonů. Takže každá hra může být hodně jiná podle toho, co si tam zrovna vybereme. Je to hodně zajímavý, pro mě musím říct taky velký překvapení. Jo? Je to přesně zase tak, když se podíváme na tu krabici, tak prostě na první pohled to opravdu není atraktivní. Ale když potom se ta hra hraje, tak opravdu hodně překvapila. A když jsme si ji zahráli poprvní, tak jsme se vlastně skoro okamžitě rozhodli, že ta hra je tak dobrá, že má smysl ji tady k nám přinést. Takže to budou... Koukám, že to dostalo Kenner Spiele des Jahres 2018. Dostalo to Kenner Spiele des Jahres 2018, což už je vlastně loni. Ale vlastně vypadá to prostě tak německy, že vlastně asi se za ten rok vlastně nikdo tady vůbec o to nezajímal u nás. Takový zvláštní případ toho, že tady jako forma zvítězila nad obsahem a vlastně asi všechny odradila. Protože uvnitř ta hra opravdu pro mě jedno z největších překvapení za poslední dobu. Fakt, jak dobře a zajímavě může hra fungovat. Je to vlastně něco novýho a hodně se to povedlo. Má to relativně krátkou herní dobu, tady je psaných 45 minut. To určitě odpovídá, spíš se to dá stihnout ještě rychleji. Takže to si říkal, že nás čeká někdy třeba první kvartál 2020. Vedla Loves k Wedlingburgu. Okay. Těším, až na to bude vyštočit video recenzi a budeš se to snažit říct. Tady tu hru tu jsme otvírali, ale máme ji tu nachystanou z jednoho prostého důvodu, že my jsme o ní mluvili před docela dlouhou dobou. Je to Legendy západu, se to má jmenovat. Legendy západu. A dotaz je naprosto jednoduchý, co se děje s legendama západu? No, legendy západu jsou asi trošku jako lamy, takže jsou trošku pomalejší. Tady zase, tady to sice nejsou Awakened Realms, ale tady ten vydavatel asi funguje hodně podobně, takže tam došlo zase ke spoustě různých prostojů a oddálení. Takže taky původní plán byl, že už někdy touhle dobou tu hru tady budeme mít. Ale ten nám úplně nevyšel. Aktuálně si říkáme, že budeme rádi, když ji tady budeme mít do konce letošního roku. A to není zatím ještě úplně jistý. Není. Myslím, že teď jsme někde na přelomu tohohle a příštího roku. Vlastně nevíme, jestli nám to dorazí ještě včas nebo ne. Protože tohle je hra, o které jsme se bavili po loňském Essenu, že to byla novinka z Essenu 2018. Ano, ani za ten rok nestihneme. I když se to snažíme nezdržovat, tak se to nestihlo. My už dávno jako nevázne to na překladu, že ten se to odezdali relativně rychle. Překlad je hotový někdy od května, ale jenom nějaký schválení grafiky, to se zabralo několik měsíců. A teď už to je všechno hotový, všechno potvrzený. Takže to teď ale je to dotržení, ale tak tohle je zase úplně jiná hra než všechny ostatní, které jsme zatím vydali.
Je to vlastně hra, ve které hráči si tvoří nějaký vlastní příběh tím, co dělají, a je tam obrovská svoboda, můžeš tam dělat spoustu různých věcí. Ale to, došlo tam k tomu zdržení té výroby, takže teď vám můžeme říct, že bude někde na přelomu tohohle a příštího roku. No, tak jako z mýho pohledu, já to říkám furt, jako jestliže ta hra je kvalitní, tak je úplně v podstatě jedno, kdy vyjde. Chápu, že pro vás je vždycky lepší stihnout ten předvánoční trh, na druhou stranu mi přijde, že ten přetlak těch her, nebo ten objem těch nových her, který se dostal na ten předvánoční trh, je tak gigantický, a přitom ten hlad těch lidí po nových věcech je skoro permanentní, že to možná snad tolik vadit nebude. Snad ne, tak to ani není nic, co by pro nás byla nějaká velká krize. Spíš nás to mrzí zase z toho důvodu, že jsme nějaký termín naplánovali a vlastně teda jako nepřímo slíbili tady lidem a teďka ho nedodržíme, tak to je nám vždycky líto, ale jak říkám, snad už je tam všechno dořešené. A poslední dotaz, ke kterému hru nemáme, a tím to asi uzavřem, to je, že se objevil třetí Azul. Vy máte teďko jako novinku druhý Azul, který já musím říct, že jak první Azul je v kategorii her, který uznávám, ale nehraje, tak druhý Azul mě naprosto uchvátil, to mi přijde jako fakt výborná hra, a i když jsem vám vůbec nevěřil, když jste mi tvrdili od SNu, jako nejen ty, ale i další lidi, že jim to přijde jako lepší než ten první, tak musím vám dát teďko jakoby za pravdu, mě to fakt se líbí hodně. Mimo to mě se teda líbí i vizuálně, tam se jako asi ne se všema lidma shodnou, ale mně se to líbí. On to stejně taky pro mě druhý Azul, jako z toho hráčského pohledu, je zajímavější než ten první. Hmm. Tak teď doufáme, že ta tendence zůstane vzestupná, že i ten třetí bude dávat smysl, ale aktuálně o něm nic nevíme. V ruce jste ho ještě neměli. V ruce jsme ho neměli, máme slíbený, že ho dostaneme do ruky v SNu, takže do té doby o něm nic neřeknu, nevím nic jiného než to, co se objevilo někde na internetu a na obrázcích. Ale držíte ho v hledáčku, to nepopřeš. Máme slíbený vzorek hry v SNu, potom si ho hned zahrajeme a už budeme vědět, na čem jsme. Dobrý. Tak ti moc krát děkuju, že jsme takhle probrali, bylo to dneska příjemně herní, těch věcí, co máte pěkných, už teďko vydaných a co nás čeká, tam je dost. Já doufám, že to nebylo moc dlouhý teda, nebo spíš to určitě bylo moc dlouhý, tak jsem zvědavý, jestli to někdo vydrží. Lidi jsou u nás zvyklí. A budu se těšit, že se potkáme v SNu a proberem tam nějaký nový věci, který nachystáme. Zahrajeme si nový Azul. Přesně. No dobře, já zase bych to nepřál. Tak jo, díky moc, Pogo. Taky děkuju, měj se. Ahoj. Ahoj.